No nic tam nefunguje, nic. Tam jsme se chtěli jsme se koupat a tam tekla strašně studená voda. Potom voda přestala téct. Jak zachodíte do obýváku, z obýváku do velkého, tam se úplně okna se držaly najniž uvaky. Já malému synovi říkám, radši nic tam nešáhaj, bo okno prostě spadne, plastový okno spadne to tam. Tam byla hrozně zima a my chtěli něco udělat tam s kotlem a my tam dělali a 24 hodiny my tam prostě spali v bundách a pak jsme z toho byli nemocný. Nefungoval tam kotel a taky nefungovalo světlo, něco tam odmrhalo, zahorělo. Byla tam zima, to topení nešlo nastavit, takže tam byly v zimě vlastně asi až do rána. Já jsem, voda tam na záchodě kapala, potom jsme nějak zapli, že voda jim tam tekla, ale vím, že potom jim to nějak vypínali, že jim tam netekla ani nějak voda teplá. Hlavně toho tepla, že prostě tam byla zima, tam se nedalo bejt. Malá to odnesla, že ta potom měla horečky a že marodila nějakou dobu. A potom najedno zavolala ty do kanceláře toho, kdo pronajímají byty. Už nechtěla se mnou, dostala ty peníze rezervu. Nechtěla se mnou úplně komunikovat. Říkala mě už nevolajte, mě už neutravujte. Já zkusila z jiných čísel volat. Nic, nevolajte mě už. Já hned jí chtěla slušně k nimi ty, bo to dali výpoj. A ona potom začala psát, už je kauci vratna. A mě začala říkat, já platit za to musím. Ne mě to přemusit, bo mě dát buď do sudu. Už to musím platit za tu ten byt. Já říkám, já tam už tam nebydlím. A jich to nezajímá, já budem za to platit. A potom najednou přišli, poměňali zámek a chtí z mene ještě peníze. A kolik jsi jim zaplatila? 43 729 korun, něco tak. A jak dlouho jste v bytě bydlela? 5,5 hodin. A ta realitní makléřka tam očividně prostě nějakým způsobem, nevím, jak tam funguje, ale nemá vůbec jednání. Ona jí psala do telefonu takový kraviny, že jí má ráda, že jí ze všem pomůže. A když Mariana přeposlala všechny peníze, ona dostala peníze, poslala tomu majiteli, údajnému majiteli vlastně na účet peníze, tak přestala absolutně komunikovat. Já o tom moc nevím, to paní jako řeší s makléřkou. Ona tomu nekomunikuje nic. Nic mu nekomunikuje. Zlejme zprávy jsou, jak jim brala smlubu. Věci mu jsou tady dětský a potom posílejme na Denisky nádrží. Pořád mi volit do nosa. Tam se. Já tam nevím, že by tady nějaký věci byly. No. Paní udělala určitě tu zásadní chybu v tom, že podepsala smlouvu, aniž by se předtím s někým poradila o obsahu té smlouvy a to něj porozuměla. Náležitosti té smlouvy jsou hodně v neprospěch, té samotné podnájemníkovi jsou hodně v neprospěch